Léto není v hostinném jen o kulturních a společenských akcích. 23. srpna se mohli naši občané zúčastnit veřejného projednávání projektu Revitalizace okolí domu číslo popisné 785 a parku Smíření Římská 2. Uskutečnilo se přímo na místě realizace projektu, tedy v ulici Sídliště v 16 hodin. Dnes proběhlo veřejné projednání k projektu revitalizace okolí domu ČP 785 a parku Smíření 2, kde připravujeme projektovou dokumentaci, která navazuje na započatou revitalizaci celého sídliště a měla by vlastně celou rekonstrukci zakončit. Projektovou dokumentaci připravil Ateriel Tilmun. Projekt řeší celkovou revitalizaci prostoru okolo číslo popisného 785 v Hostinném, které se nachází v místě bývalých klášterních zahrad. Obsahuje revitalizaci současného parkoviště v duchu moderních trendů modrozelené infrastruktury s hospodařením s dešťovou vodou. Řeší parkovou úpravu bývalé klášterní zahrady, v současné době využívané jako pobytovou plochu a herní plochu pro děti, a navazuje revitalizací parku Smíření 2, kde počítá s vegetačními úpravami a vybudováním zpevněných pobytových ploch. Já si myslím, že prioritou bylo vytvořit kvalitní veřejný prostor, aby byl uživatelsky příjemný jak z pohledu obyvatel, tak i vzhledem ke klimatické změně. To znamená, cílem bylo dostat do prostoru co nejvíce zeleně, co nejvíce zadržet dešťovou vodu před odtokem do kanalizace a zároveň se vypořádat i s připomínky obyvatel, aby ten prostor využívali, byl pro ně přívětivý a kvalitně mohli tak trávit volný čas v okolí svého bydliště. V sobotu 19. srpna jsme se pro tento rok v Hostinném rozloučili s festivalem, který už několik let patří k létu. Tóny v parku hostily big beatové skupiny Rónin Lomnice nad Popelkou a Alibi Rock Jilemnice a rockovou kapelu Čupakabra Hořice. Kapela Rónin z Lomnice nad Popelkou, už jsme, hrajeme 25 let, takže letos slavíme výročí, velké výročí, no a přijeli jsme sem do Hostinného krásného kraje, kde jsme dřív viděli hrát skupinu Vyhoukaná sova na Porcinkuli a říkali jsme si, že bychom tady chtěli hrát jednou, že to je hezký altán, tady je hezký prostředí toho parku. No a dneska se nám to konečně podařilo, takže jsme rádi a snad jsme potěšili místní fanoušky a hudba snad se podařila, tak doufáme, že to bylo dobrý. Zdraví vás kapela Čupakabra, která za váma do Hostinného přijela z Hořic, to není úplně daleko. Jsme strašně rádi, že jste nás pozvali a my doufáme, že jsme se vám líbili. Hrajeme klasický metálek, takový rockový metálek. Složení máme bicí, kytara, basa a ještě potřebujeme jednoho kytaristu, takže kytaristo, jestli tam někde seš, tak se nám ozví, jo. No a zpívá nám tady Majda, já dělám ukály a tak nějak to dáváme dokupy, no. Tradiční už 24. ročník mezinárodního memoriálu o putovní pohár Pepíka Šína přilákal příznivce stolního tenisu do městské sportovní haly v Hostinném. Dnes 19. srpna se odehrál 24. ročník turnaje o putovní pohár Pepíka Šína. Je to už tradiční turnaj, který se koná na počest zakladatele oddílu stolního tenisu v Hostinném, který vlastně tady tento oddíl v roce 1946 založil. Turnaj už si našel mezi pingpongáři svoje místo v kalendáři, takže se nám sem zjíždí pingpongáři z celé České republiky. Letošního ročníku se zúčastnilo 29 hráčů. Přivítali jsme tady hráče různých kategorií, od okresního přeboru až po extraligu. Vítězem dnešního turnaje se stal Martin Koblížek, který tento turnaj vyhrál už několikrát v historii a vlastně to je obhájce loňského titulu. Je to hráč extraligového klubu KT Praha, takže prokázal svoji výkonnost a popravu tento turnaj dnes vyhrál. Druhý skončil Belopotočan Roman, hráč, který působil u nás v Hostinném. Momentálně hraje za tým TJ Avia Čakovice. Domácích hráčů bych ještě vyzdvihl Vítka Sixtu a Kubu Valeše, kteří se umístili na krásném 5. až 8. místě. Útěchu vyhrál Martin Kadaník z oddílu TJ Sokol Josefov.
týká působení našeho oddílu stolního tenisu v Hostinném, tak v nejbližší době nás čeká 16. září Český pohár, kde přivítáme i družstvo SK Slavie Praha, což je kvalitní soupeř a určitě bude k vidění kvalitní stolní tenis. Takže tímto všechny fanoušky a příznivce stolního tenisu v Hostinném zvu.